V Bradavicích učila řada učitelů, kteří si až na výjimky sami také prožili svá bradavická léta. Do jaké koleje ale patřili? Albus Brumbál. Nemůžeme začít nikým jiným než ředitelem školy čar a kouzel v Bradavicích, nejvyšším divotvorcem Starostolce a držitelem Merlinova řádu první třídy, profesorem Albusem Percivalem Wulfrickem Brianem Brumbálem. I když si kvůli činu jeho otce řada studentů myslela, že Albus nenáviděl mudly a měl by být ve Zmiozelu, tak jeden z největších kouzelníků všech dopatřil samozřejmě do Nebelvíru. Rubeus Hagrid. Pokud byl někdo z učitelského sboru oblíbencem tria, tak to byl bez pochyby Rubeus Hagrid. Původně k učitelům nepatřil, ale po odchodu Silvanuse Kettleburna se uvolnilo místo učitele péče o kouzelné tvory, na které se rozhodl Brumbál dosadit právě bradavického klíčníka a šafáře. Hagrid sám ale školu čar a kouzel nedostudoval, protože byl vyhozen přičiněním vy víte koho. To nebyl on! Aragog nikoho nezabil nikdy! Nestvůry nelze domestikovat. Hagrid se ale se svým osudem popral statečně a i přes vyhození z Bradavic a posměšky kvůli své napůl obří krvi byl nedílnou součástí odboje proti Voldemortovi a hrdým studentem Nebelvíru. Silvanus Kettleburn. Když už jsme zmínili Hagridova předchůdce, tak se musíme také zaměřit na to, do které koleje Silvanus Kettleburn patřil. Jednalo se o profesora, který zvládl ztratit oko a pár svých končetin, ale ani po těchto strastech nestratil nic ze své lásky ke kouzelným stvořením. Kettleburn se během svých bradavických let seznámil s Mlokem Scamanderem a stejně jako on byl moudrým kloboukem zařazen do Mrzimoru. Filius Kratiknot. Nastal čas, abychom se zaměřili i na ty, u kterých kolej znají pravděpodobně všichni. Profesor Kratiknot v mládí exceloval v duelech, ale ještě více si u něj moudrý klobouk cenil jeho inteligence, kvůli které ho zařadil do Havraspáru, který později i Kratiknot vedl. Minerva McGonagallová. Do jaké koleje patřila tato čarodějka, asi nikomu říkat nemusím. Ve svých bradavických letech byla Minerva prefektka Primuska a později se samozřejmě stala i vedoucí koleje, zástupkyní ředitele a po druhé kouzelnické válce i ředitelkou školy čar a kouzel v Bradavicích. Stačila ale trocha a cesta této čarodějky by mohla být o něco jiná. Moudrému klobouku totiž trvalo u této studentky jako u jedné z mála déle než 5 minut, aby se rozhodl, jestli zvolí Havraspár nebo Nebelvír. I když Minerva patří mezi ty nejchytřejší čarodějky, tak nakonec zvítězil Nebelvír. Pomona Prýtová. Třetí z bradavických vedoucí kolejí Harryho studentských let také není těžké zařadit. Učitelka bylinkářství, kterou později vystřídal Neville Longbottom, patřila samozřejmě do Mrzimoru. Severus Snape. Posledním z vedoucí kolejí není nikdo jiný než Severus Snape. Později v sérii jsme se dozvěděli, že se jednalo o jednoho z těch nejstatečnějších lidí, kteří bojovali proti pánu zla, ale do Nebelvíru po boku jeho kamarádky Lily nebyl Snape zařazen. Už odmala věděl, kam se nakonec dostane a stejný výrok vyřkl i později moudrý klobouk. Pokud se vám video zatím líbí, tak mu nezapomeňte dát like a vydržte až do konce, kde se podíváme na učitele, u kterých by většina lidí jejich kolej neuhádla. Alecto a Amicus Kerouovi. Tito dva sourozenci se stali zástupci ředitele Severuse Snape a učiteli studia mudlů a černé magie v době, kdy Bradavice ovládal Lord Voldemort. Mimo jiné měli také na starosti trestání studentů, které probíhalo například zapovězenou kletbou Crucio. To vše v kombinaci s tím, že se jednalo o smrti jedy nám napovídá, že Alecto a Amicus Kerouovi nemohli patřit jinam než do Zmiozelu. Quirinus Quirrell. Quirrell byl nadějným studentem, ze kterého si ale často dělali legraci jeho spolužáci. Quirrell tak začal toužit po uznání a rozvinula se v něm touha v černou magii. Nejprve se stal učitelem studia mudlů, ale po roční cestě okolo světa, kde poznal Voldemorta, se vrátil už jako učitel obrany proti černé magii, kterého později posedl sám Voldemort. Ne všichni služebníci Toma Redla ale patřili do Zmiozelu, protože tento talentovaný student, který se vydal na špatnou cestu, byl zařazen do Havraspáru. Dolores Umbridgeová. Dolores nebyla sice služebníkem Voldemorta, ale jednalo se o postavu, která je nenáviděná víc než pán zla sám. Dřív než byla dosazená popletalem do role vrchní vyšetřovatelky, tak sama Umbridgeová studovala v Bradavicích. Nikdy se ale nestala ani prefektkou a později v životě se snažila dokázat svou čistou krev například tím, že se vydávala za členku rodiny Selvinu díky medailonku Salazara z Miozela. To už nám může napovědět, že během bradavických let byla v koleji, kterou v té době vedl Horácio Křiklan, takže ji moudrý klobouk zařadil do Zmiozelu. Horácio Křiklan. Z poslední věty je asi celkem jasné, ve které koleji byl Křiklan. Horácio se narodil do čistokrevné rodiny, která sice nikdy úplně nevěřila v ideály čisté krve, ale i tak doporučovala svému synovi, aby se v Bradavicích spřátelil s těmi správnými lidmi. Křiklan ve škole exceloval a podařilo se mu také získat kontakty na ty nejvlivnější kouzelníky a později také i zaměstnání v Bradavicích jako učitel lektvarů. Horácia v 11 letech zařadil moudrý klobouk do Zmiozelu. Zlatoslav Lockhart.
Zdánlivě za stejně schopného kouzelníka, jako byl Křiklan, bychom mohli považovat Zlatoslava Lockharta. Ten vyrůstal v přesvědčení, že je extrémně inteligentní, ale tato myšlenka se poměrně rychle rozplynula po jeho první cestě do Bradavic. Byl sice nadprůměrně chytrý, ale oproti ostatním se nejednalo o toho nejbystřejšího studenta ve 100% případů. Pro Moudrý klobouk představovalo rozřazení tohoto studenta poměrně velký oříšek, ale těsně to nezabralo 5 minut. Klobouk vážně uvažoval o tom, že Lockharta zařadí do Zmiozelu, ale nakonec se rozhodl přihlédnout k tomu, že v mozku opravdu něco měl a umístil ho do Havraspáru. Remus Lupin. Kam patřil tento učitel obrany proti černé magii, by nebylo těžké odhalit, ani kdybychom z jeho života znali jen úlomky. Jednalo se o vlkodlaka, který jako první obdržel Merlinův řád první třídy, a také o kouzelníka, který se po boku svých přátel Siriuse Blacka a Jamese Pottera postavil pánu zla. I když nebylo jisté, jestli kvůli likantropii do Bradavic Remus vůbec nastoupí, tak ho nakonec Moudrý klobouk díky Albusi Brumbálovi zařadil do Nebelvíru. Sibylla Trelawneyová. Sibylla patří do starodávné rodiny Trelawneyů a od své prababičky Cassandry také podědila aspoň nějaký ten talent na jasnovidectví. Dokázala předpovědět například, proč se rozpadne její manželství, nebo se také jednal o autorku věštby, která zapříčinila, že se pán zla zaměřil na Harryho Pottera jako svého protivníka. Co už ale pravděpodobně nepředpověděla, byla kolej, kterou jí Moudrý klobouk vybere. Tou se stal Havraspár. Armando Dippet. Tento kouzelník žil přes 350 let a během nich zažil ve své pozici ředitele školy čar a kouzel v Bradavicích řadu událostí, jako například otevření tajemné komnaty Tomem Redlem. Jestli sám tento kouzelník učil, nevíme, ale do pozice dosadil řadu učitelů, včetně například Albuse Brumbála. Sám pak byl bradavickým studentem. Nevíme, do které koleje přesně patřil, ale s jistotou můžeme říct, že se nejednalo o Zmiozel. Phineas Nigel z Black. Tento ředitel sloužil v Bradavicích někdy okolo roku 1890. Narodil se do starobylého rodu Blacků, který vyznával čistokrevnost. Phineas měl bratra a syna, kteří se oba jmenovali Sirius, ale ani jeden z nich nebyl tím Siriusem, kterého známe jako kmotra Harryho Pottera. Na rozdíl od tohoto Siriuse také Phineas podědil smýšlení své rodiny a i kvůli tomu byl tím nejnepopulárnějším ředitelem, kterého škola čar a kouzel v Bradavicích kdy měla. Mezi studenty se tradovalo, že nenáviděl kohokoliv, kdo nebyl čistokrevným studentem Zmiozelu, a to nám také napovídá, že sám byl jednou zařazen také do Zmiozelu. Argus Filch. Dostali jsme se k poslední postavě tohoto seznamu, která se ale učitelem nikdy nestala, protože se to ani stát nemohlo. Filch se narodil alespoň jednomu kouzelnickému rodiči, ale sám neměl tolik štěstí, aby podědil kouzelnický gen. Jednalo se o motáka, který tak v Bradavicích nestudoval a nikdy do žádné koleje zařazen být nemohl. To bylo pravděpodobně důvodem, proč nenáviděl studenty, kteří měli více štěstí než on a mohli kouzla studovat. Proti těm vedl válku jako bradavický školník, kterým se později ve svém životě stal. Kolej, kterého z učitelů vás nejvíc překvapila? Napište jeho jméno do komentáře a pokud se vám video líbilo, tak nezapomeňte na odběr, a jestli chcete zjistit, proč tolik profesorů z tohoto seznamu učilo obranu proti černé magii, tak klikněte na video, které právě teď vidíte na obrazovce.